Tak já vás vítám ještě jednou z dnešního dne, z 2.12.2020. A v tuto chvíli ještě oživuju baterii do DJI Mini 2. Je to z toho důvodu, abych teďka v podstatě vyzkoušel, jak Mini 2 se spojí s vysílačem na mé oblíbené lokalitě na vzdálenost 4,1 km. To znamená, teď jsem zase v tom bodě A, kde za malou chvíli přijede kolega Víťa, který tady počká v teple auta samozřejmě. A já se mezi tím přesunu s vysílačkou a s aplikací Fly na druhou stranu. A pak se jednoduše telefonicky zase spojíme. Já zapnu vysílač, spustím DJI Fly a on vystoupí z auta a v podstatě zapne drona a uvidíme, jestli se Mini 2 s vysílačem spojí, když bude mít drona normálně ve výši prsou. Pokud bude signál stabilní, což se dá u Okusinku 2.0 očekávat, tak potom miníka dá na zem a uvidíme, jestli to spojení bude i u země stabilní. No a tím si ověříme, že i ten Mini 2 v CEčku je schopen se na tuto vzdálenost natvrdo spojit. To znamená, že bude mít i tento dolet víceméně na 99,9%. Takže za chvilku přijede kolega, já ho tady zanechám, timelapsem se přesuneme, nebo hyperlapsem se přesuneme na druhou stranu a já se potom přihlásím a přímo z auta, abych nelezl do těch minus 1 stupňů Celsia, v klidu zapnu drona a uděláme ten test. Tak za chvilku se znova přihlásíme. No, slyším. Tak hele, jsem připravený a mám vysílačku zapnutou. Takže v podstatě můžeš vyjít z tepla auta, zapnout miníka a držet ho v úrovni prsou nebo prostě a namířenou směrem na Ostrovačice. Jo? A já jsem zvědavý, já jsem teďka taky v autě, ani nevylízám vůbec z kokpitu, je to zbytečný, mířím antenou přímo na to, přímo na tebe. Tak předpokládám, že by se měl Mini 2 přes Okusink 2.0 spojit zase bez problémů. No, Tak už ho je zap... to zhruba ve 150-160 cm. Jo, to je v pohodě. Už ho zapnul? Jo. Dobrý. Čumákem k tobě. Jo, jasně, jasně, to je standardní. Ono to možná bude chvilku trvat. Už jsem se spojil, výborně. Tak, teď mě to nabízí nějakou aktualizaci, ale to udělám až potom, takže já jdu do GoFly a podíváme se. Je, vidím krásně, tady vidíte, diváci vážení, aspoň jak citlivá je kamera na DJI Mini 2. Tam vidíte, že teďka do kopce jde auto, tam už je dolo obec Ostrovačice. A já musím říct, že v tomto případě mám 3 čárky z 5, což si myslím, že je velice dobrý signál. Velice stabilní, já teďka klidně můžu takhle hýbat kamerou, jak vidíte, a bez problémů je ta kamera plynulá a aniž bych zasahoval do kvality nebo do nastavení, tak v automatice takhle mini přenáší obraz. Tak prosím tě, to je super, dej ho teďka normálně na zem, na tvrdáka ho polož. Jaký bude spojení? Tak, Už je na zemi. teď je na zemi, vidíte, že mini dvojka je na zemi a máme 2 čárky z 5. Ten signál je stále stabilní. Teďka vidíte dokonce, že tam je nějaké osvětlení. Jo. A teďka hýbu kamerou. Kolega to trochu nasvětluje. Je ta kamera trošku zpožděná, ale to spojení je. Hele, já zkusím jenom nastartovat motory, jo. Počkej, já se podívám, jestli toho nemám špatně. Jenom koukni, aby byly volný prostory kolem vrtulí. Já jsem je nesundával, tady to není rychlo Můžeš. upínací. Můžu? Jo. Tak, já teďka nastartuju motory. Take off. Take off. Takže v této chvíli jsem miníka i na zemi s touto
kvalitou signálu nastartoval a mohl bych letět. Tak já zase vypnu motory. A jsou vypnutý? Jsou vypnutý. Takže vidíte, že tady není žádný problém a je to v podstatě jak u R2, tak u Minika v CEčku bez problému okusing spojení je. To znamená, na tuto vzdálenost se naprosto bez problému s Minikem spojíte. Tudíž doletíte. A to je mezi náma zase podotýkám. Sice volný prostor, ale já tady mám před sebou třeba dráty vysokého napětí. Je tam vesnice pod náma, kde je spoustu rušivých elementů. Tak si myslím, že to je hodně zajímavý. Čistě teoreticky bych teďka mohl, když se budu vracet, udělat ten test, co jsem dělal s pročkem, že mini zůstane zapnutý někde na kapotě auta a já pojedu s vysílačkou, ale už teďka vidím, že je to spojení hodně na hraně, takže já když se zanořím někde mezi baráky, tak to spojení skončí, to nemusím ani dělat. Dobrý, tak můžeš vypnout minika a já jedu za tebou, jo? Jo, vepředu pulzuje nějaký světlo, to ti nasvicuje. Jo, na ten jo, aha, tak já jsem myslel, že to nasvicoval ty, a to je ta přední diodka. Jo, já vím, jo, tam je přední. To diora. Jo, to je ta přední novtíkačka. No tak super, dobrý. Tak vypínám. Jo, klidně vypni, já taky tady vypnu a jedu za tebou. Dobrý, dík. Dar. Tak, vidíte, že se to zase normálně bez problémů spojilo u země. Trošku ta kamera už má zpoždění ten obraz, ale já si myslím, že furt krásný výsledek. Jo, tak s Minikem, s Airem 2, s Mavicem 2 Pro, prostě na 4 km se spojíte, tudíž letíte. Přirozeně, kdyby ten dron byl výš, tak by to spojení byl zase kapánek lepší. Tak jo. Díky za pozornost a u nějakého dalšího testu brzy na viděnou.